K 25. říjnu zavedeme opatření, kdy občané Ruské federace, kteří jsou držiteli schengenského víza za účelem turistiky, sportu či kultury, opakuju, jsou to ta krátkodobá schengenská turistická víza za účelem turistiky, sportu či kultury, tak jim nebude do České republiky umožněn vstup. Je to především ve vztahu k občanům, kteří takto dneska vstupují na letišti v Praze. Je potřeba vnímat, že toto opatření zavedli naši spojenci ve Finsku, v Polsku a pobaltské země, mají proto velice dobrý důvod, a v situaci, kdy se ruský režim naprosto bezskrupulózně hlásí k tomu, že bombarduje civilní cíle, otevřeně to přiznávají, ani se nesnaží nějakým způsobem vymlouvat na to, že to snad byl omyl, tak nad tím nemůžeme zavírat oči a musíme hledat taková opatření, které vyšlou jasný vzkaz i do Ruské federace. Pokud tedy přicestuje do České republiky občan Ruské federace z vnější hranice schengenského prostoru, tak v té chvíli, pokud tedy bude platit toto opatření, on musí odcestovat zpátky do země původu a nebo může odcestovat z letiště, aniž by vstoupil tedy na území České republiky do jiné země. Je ovšem jednoznačné, že tento občan Ruské federace nesmí zůstat na území České republiky.